To je trocha nábojů. Kolik je tam lidí? Máš si tam vzít M4 na ně? Jo. Jo. A přines mi náboje a M4. A kde to máš? Nevím, Nevím. nemám. Nemám, tak si naser. Je leží MP5, tak... Jaj. Mále mě vykydali. Dobrý, kryl jsem tě. Tady někdo leží, asi Han. Hele, Lukenzi, já tam mám hodně lékáren. Vem jich tak 20. OK. Ale oni dole nezavřeli ty dveře, viď? Dostaneme se tam. Ne, hodně je to furt stejně asi. Jak má baráček Wendy, tak tam jsme. No, No, teď já tam mám přímo, jsem si udělal domov, takže tam proto... Oni mají uprostřed díru až dolů. Jo, Jsme skoro byli v kotelně, jenže tam nás vystříleli. kotel. Já si tady odložím teda a půjdu za váma. Furt tam otvírají ty dveře. Ty už nemáš žádný brnění. Dej si ven z váglu. Kdy? Hele. Sice poškozený, ale... Vedle. Já vám teda přinesu něco ode mě. nohy a hlavu. Už tam je luk. Vidíš, máš čepici. Ale to je prdeli, já jsem naložený furt. Už mám jenom jednu červenou lékárnu. Mám červenou a zelenou. Možná v bedně jsou. Menší. Hej, Hej, to je něco drtí. tamhle. A dá mi tam dveře. Jo. Vidíš to? Co oni zamýšlí, mi řekni. Až budeš držet dveře, tak tě střelej do zad. Jasný. Tak já tam jdu dát barikádu. Co mám všecko přinést? Pacha, otevřel je. Zničili schody, ty kurvy. Takže si dáme M4 pro sebe. Takže To bylo jen tak. mám vzít nějaký náboje. Nebo to... Co ty tam budeš dělat? Mám vzít nějaký náboje. Teď zbouraj stěnu tady. Nikde Kdy oni vybíhají ven? nevím, ale bacha, oni tady to, víš co? Oni dají remové tady. Daj tě z boku. No. Co spa? Ty si krate. Chcete něco přinést nebo ne teda? Hodně dřeva. Hodně dřeva. Nebo plaňky. Podrž to, já tam vlítnu. Plaňky. Se s mám Mám 32 planěk, bude to stačit. Ty vole, teď Jo, bacha bude. záda. Ty vole. Nemáš nějakou dřevinu ještě. Já mám barikády ještě. Já Máš barikády. No, a přinesu 180 bednu. třeba. Tak je dej sem. Teď na nás nemůžou. Pojď sem, kde jsi? Pojď sem. No, jsme tady uvězněni. Co chcete přinést? Ale můžeme vyskákat nějak nahoru. Lékárníčky stačí teda. Já mám plaňky, počkej. Já mám 32 planěk. Hele, lékárníček mám aspoň 20 zelených. Já jsem vzal, no. Já si potřebuju zapálit. A náboje mám vzít. Dej jsou venku, bacha. Jaký náboje? Vem mi náboje do M4 a... Máš velkou bednu. Nemám, mám schody, kámo. Pune, jaký chceš ty náboje? Já zatím mám. Dobrý, tak jo. Stačí ti 125 nábojů do M4. No, nevím. Ale vyberou venku ty bágly. Jen, pojď. Dobrý, tak jsi mě uvěznil ve schodech. Ale musíš je zbourat, já nemůžu ven. Já nechám pistoli teda asi doma. Ale já nemůžu z těch schodů ven. A teď? Nemůžu z těch schodů ven. Počkej. Hej, oni na nás hodili to.
Střechu. A jo. Takže se nedostanete ven. Oporte mi jdi. A ty schody nejsou moje teďka. Ty vole. Tak chceš 250 nábojů. Ne, nechci. Teďka nechci nic, vole. Co děláš? Mám tam vůbec jít nebo ne? Co děláš? Co mám dělat, vole? Dobrý, tak si mě tady nechal. Ty vole, ještě, že jsem dobrý a sejmout nemohl. Ne, já chci ven z těch schodů. Jo, už, konečně. Já budu držet. Ale ty rampy jdou taky rozbít, ne, krumpáčem. Hej, co tady? Co to bylo? Granát. Granát. Jsem skoro mrtvej, kámo. Pojď nahoru. Do prdele. Ale, Chci to sem. Na. Zabil jsem jednoho na střeše. A Troxe. No dobře. Jsem venku, jo, tak máte podporu. Oni nám dali střechu, ale vole na to. Jak se tam dostal ten čurák? Vole? Ty jsi říkal, že tady to jde. Hej, venku, to jsi ty v Kevlarovi. No, to jsem já. A teď po mně dopál tady z toho okýnka dole. My jsme nahoře. Jo. V tom okně tak. Tak to vám ty lékárničky asi nedám. Ale dá se zničit ta rampa, nebo ne? No nevím. Tak kopej. Já jsem dal barikádu. Co? Tady je nějaký baťuš, jak mám ho vybrat. Budem kopat. Tam nic není. Kdyby nás tady zavřou ještě. Ty. Kurva. Si dal omylem lékárnu. No nevypadá to moc dobře, hele. Že nevypadá to, že by to tu má bylo být. Někoho jsem vyndal. Jo. Hele, Lukenzi, asi budeš muset přinést 2 C4. Teď jsem se sem portnul, ty vole. To vyportnu. Se portněte vy domů, ne? Ale je to nějaký tmavší, ne? Je. Se podívej za to za náma. A jo. Tak bude mít třeba 1000 HP, že jo? Nebo 1500. Si můžu zapálit. Když se přijdou a dají remové, vole, tak jsme mrtví. Ale jo, hned ne. To půjde do Ty piči. vole, hnědne. Hnědne pěkně. Lukenzi, tak co jsi mi přines? Mám lékárničky tady. A náboje, ale už mám jenom 200 nábojů. M4 nemáš? No nemám, když jsi říkal, že máš. A jo, vlastně. No já nemám, ale... Hej, jsou tady, bacha, v tom patře. Za tou barikádou. Teď jsem někoho počastoval hlavou. Když ji sundáš, tak ho sejmem hned. Ty vole, já už mám... Já ho nevidím. Nám nezavřel ty dveře. Zkus to sundat. Teď? Já bych nejdřív Ale rozbil tu ta střelu. rampa má málo. Je tam hned, v té místnosti. Už nás tady zavřel. Budem kopat. Hej, Je to. Kenzi, kde jsi? Já jsem dole, venku. Kde jste? No, to jsem já tady. Na střeše. Tady je jeden bák. Co potřebujete? Co mám dělat? Adben píše ti si Chcete ty lékárny nějak hodit? Jak se tam... Jo, ten tady na mě pálí. Hej, zabil jsem ho. Někdo hedoval. Tamhle normálně přes tu bránu jsme vylezli.
Je tady přes tu bránu. Mám tam za váma jít. Co chceš? To mi asi nepůjde. Tam na mě někdo čumí. Já se dostal hlavu. Ty mě budou mít zase za čítera. A když zničíme tu další rampu, jak se dostaneme zase dovnitř. Já musím koupit zimu to. Mám tady lékárny, tak si pojďte pro ně, já tam neumím vyskákat. No, já si myslím, zabil jsem mrzou zr. Rouzer. Už nemám náboje. Ty vole, oni mě úplně Kevlar zničili, Počkej. Hele, a v těch báglech nejsou tam ještě zbraně, jak jste? No. Tady asi budou někdy, tady v tom. Tady jsem zabil jednoho. Bacha ti nevidím. A ten ještě zamčený.